Protože my tady máme farmu a nemáme zase tolik hektarů. Aby se ta farma uživila, tak jsme přemýšleli, co bychom mohli pěstovat. A došli jsme k borůvkám. No. Takže jsme na 6 hektarech udělali borůvkovou farmu, která by měla vlastně jakoby utáhnout celý ten objekt a všechno. A taky při tom výběru hrála u mě velkou roli, co to bude za plodinu. A mně ty borůvky přijdou výborný, protože jsou zdraví, hypoalergenní a je to taková krásná bylina, no, nebo keř. No, je to jako těší to, no, ale je to trošku složitější, než jsem si původně myslel. No. Volit odrůdy je docela důležitý podle ranosti toho keře, aby při tom sběru vám to neuzrálo všechno najednou. My máme asi 6 odrůd, máme Duke, máme Top Shelf, Last Call, Draper, Valor. Asi 5. Mám tým lidí, ale pracuju taky. Není nás zase tolik. No. A je to poměrně komplikovaný, pořád to něco vyžaduje, a takže se musím zapojit. No. Sběr probíhá tak, že některá odrůda se v podstatě přejde jednou a pak se třeba do toho jde ještě jednou, aby se dozbírala. Některé odrůdy vyžadují to projít několikrát. Nám to vychází někdy konec prvního týdne v červenci. Letos to bude asi trošku posunutý. No a přijdou brigádníci, sbírají do mističek. Snažíme se to jako sbírat už na čisto, aby už na to nikdo nešahal. Aby to všechno bylo vlastně nějaký neotřený, aby ty borůvky byly pěkně stříbrný a měly všechno, co mají mít. No. Jsou v každém případě jako my, bez těch minerálů a hnojiv a všech těch přípravků to úplně nejde, ale všechno je to na bázi jako přírodních jako produktů nebo výtažku z přírodních rostlin a tak. No. Ne nějak výrazně, objeví se někdy jako v pozdním jaru nebo na kraji léta pídělka, taková zelená úsinka, která začne ožírat listy. Tak když se přemnoží a už se s tím musí něco dělat, tak ta se redukuje. Pak to může být mšice. A myslím si, že nejvíc nebezpečná je vlastně octomilka, která Drosophila suzuki. To je prostě octomilka, která napadá i zdravý plod. A to je blbý potom při tom sběru, protože když napíchá tu zdravou borůvku, tak ta borůvka potom není v pořádku, no a začne se kazit. No. Ale my to tady zatím nemáme, ale už se to v České republice už to je a je to nebezpečné okolo těch vinařských oblastí, my jsme trošku dál od nich, tak zatím jsme s tím neměli žádný problém, ale je třeba být na pozoru a furt to sledovat. Rozšiřovat určitě ne, my jsme na 6 hektarech a já myslím, že to je tak akorát, jako dá se to dělat větší, ale už by to bylo zbytečně moc, no, takhle je to docela velký. Ale co můžeme dělat, jako zlepšovat, nevím, my jsme přemýšleli o nějakým mrazem sušení těch borůvek a pak se dají se dělat šťávy, že jo? To my teda děláme nějaký šťávy z toho. Dá se vymýšlet, může se to dávat do zmrzliny, může se dělat zmrzlina, zase člověk si může vymyslet spoustu věcí. No. Na pálenku my ne, ale už jsem viděl pálenku z borůvek a tak jsme si říkali, že uděláme nějaký víno z něčeho třeba, ale zatím ne a není to nějak důležitý. Džemy neděláme a děláme šťávy nějaký. V tom mám teďko trošku zmatek. No. Jako doma jsem tady samozřejmě, ale jako profesně v tom se trošku ztrácím teď.
Já nejsem žádný nějak výrazný kuchař, ale tak já znám ty lesní borůvky, že jo, z dětství. To jsme asi snad vůbec v mém dětství nebyly tyhle ty borůvky tady. Ale ta lesní borůvka je taková, to má hodně ty třísloviny, je taková jako, musí se hodně osladit a já to znám s mlíkem a s cukrem, no, z dětství. Ale nevím, taky jsem jako, člověk si myslí, že to je lesní borůvka, je lesní borůvka, že to je lepší, ale úplně si už to teď nemyslím, no. No, samozběr neděláme a ani ho dělat nechci, protože ono, ten sběr musí být jako dělaný dobře a tam nikdy nemáte jistotu, co s tím udělají a pak ono by vlastně na tom keři po tom sběru neměla zůstat žádná borůvka, právě kvůli tý drozofile třeba nebo kvůli nějakým plísním, to by mělo být všechno sebraný, no a jak do toho vejdou lidi a tak trhají, co vidí a nebylo by to dobrý, no. Borůvky prodáváme i ze dvora. To jsme si pořídili takový chlaďáček a takhle lidi v okolí si můžou přijít koupit borůvky. No. Mně to přijde správný, že z toho taky mají benefit nějak lidi okolo a naučí se ty borůvky jako mít rádi, počítají s tím, že to tady budou mít a že si můžou koupit borůvky. Ono to je opravdu jiný, když tu borůvku máte čerstvě utrženou a čerstvě ji dostanete na stůl, tak je to jiný, než když se to nějaký ten týden jako cestuje někde. No já bych sobecky mohl popřát, že naše borůvky chutnají, že jo. Ale jinak přeju, aby byli dál spokojení s rolíkem, tak jak doufám, že jsou doteďka.